So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. The drivers will be racing here on Yas Island today through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are plenty of opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, at turns 8 and at turn 11. Plenty of close racing then, plenty of speed and plenty of drama to be found in the laps to come. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. They've had a fantastic campaign. It's been a wonderful year, and they come into this weekend's Grand Prix as a fully deserving champion. It really is well deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Verstappen, Nico Hülkenberg, and Sainz, Perez, and a Williams, Magnussen, and Roman Grosjean. Ocon, Ricciardo, they've taken a grid penalty. Fernando Alonso, and Ericsson, Gasly, Bottas, Brendan Hartley, and Lance Stroll, Leclerc, and Stoffel van Dorn completes the grid. Zdravím vás, já jsem FB Sešer Zadima a dneska vás vítám u posledního závodu první sezóny mé kariéry v F1 2018. Dotrénoval jsem také z 8. místa po další řadě penalizací. Hodně týmů se letos vykašlalo na spolehlivost. No my jsme si zase pošli na výkonnost a do tohoto závodu startuje Sebastian Vettel jako mistr světa z druhé řady. Ferrari už má jistý titul v pohár konstruktérů. No a my tady bojujeme o 8. místo v pohár konstruktérů se Sauberem a Toro Rosso. Budeme si řídit až hlavně za obě převážně Charles Leclerc, který mě už porazovný valiček, každopádně 5-9, červený svítí, zasínají, teď! A poslední závod první sezóny v F1 2018 právě odstartoval. Už tady útok, jsem na 5. místě, za Hamiltonem, oběma Ferrari a Maxem Verstappenem. Se nepojel tu blázenku vůbec dobře. Plník dvoukolek ještě není povolen. No, využití si tam DRS. Za mnou se chtěl Perez. A útok. Jedno, tu malé kolena na Sebastiana Vettela, který nevyšel, chce to využít také Max Verstappen. Já mám za sebou Sergio Pereze. Uvidí, tak rozhazovat nebude. Všichni víte, že v průběhu letošní sezóny se oni půjčili flashbacky za tržové limity, ale dneska ne, dneska stejně dostanou plnou válku bodů. Tak zvané prize money. Za PZ Carlos Sainz.
Science Force India a Haas, to jsou tři týmy, které byly o čtvrté místo v poháru konstruktérů. Plníš těžka mi teď ujíždí. Hamilton další nejtěžší kolo, Vettel ho mohl sebral. DRS is now enabled. Will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. A Pérez koší útok. Teď mi se kolik kolo chvíli ten svůj vůz. Zase jsem už potom Daniel Ricciardo. Pérez má skopené zadní křídlo a... Řadí se teďka do stopy už přede mnou, já tady ještě zkusím. Zase se budeme za ty tračové limity. A blíží se nám zastávky v boxech. Our gap to the car in front is 6.2 seconds. Opět jsem tu vlastníku nepojel dobře. Opět budou točit. Tady je druhá DRS zóna a Pérez opět to zkouší. Jsme varování, a tady už musím použít flashback. Ty vole! Několikrát jsme varování. Takže jsem se zvolám z klávesnice, tak no to už. Otáčeko. Takhle si teda svou pozici bránit nemusel. Ale já už vím, že jsi dobrý obranář.
tady není zrovna... Byl tam na nějaký útočení, náskok na Lancestera, 9,3 sekundy. To je zase útočení, no už je nalepený! Já jsme se čukli, zkusím ještě jeho slipstream využít. Další strážka z Pereze. A už má toho Carlos Sainz! A teď se budu muset bránit útoku tohoto mladého Španěla! Nástupce Fernanda Alonza. Ale nemůže mu to a propadám se. Jak zase v Japonce, tak taky za Daniela Ricciarda. A pokud je jeden z těch Ferrari. Je to také Nico Hülkenberg. A já jedu v tomhle kole do boxu. Podle mě Sebastian Vettel. Dokonce to vypadalo na Dano Pitstop po Renaultu. Musím být taky Valtteri Bottas. Za mnou Kevin Magnussen na voze Haas. A to všude mu má ultra měkký pneumatika. Udělal jsem chybu a to zase obě dostáčky s Kevinem Magnussen a za mnou jeho týmový kolega Romain Grosjean. Se s námi taky Pierre Gasly. Helgot! Fakt díky, no. Já jsem se popadl za Pierre Gaslyho. Ale dostal se aspoň před Kevina Magnussena. Opět nastavím tedy hot lap režim. Ještě si počkám, já si počkám.
Bude to v téhle rovince, kdy se dostanu však Pěra Gaslyho. Slipstream. Ach jo, několika svého varování. Throw boxes. Čili teď boxe z kupilka je stůl, která ještě nemá svůj pistol. Ale nepovídej. To byla asi tohle veterinéno, který je úplně poslední s velikou ztrátou. Vlažení nejlepší za oba. Tak Renault ten double pistol nevyšel. A ten dost zkomplikuje boj o čtvrté místo v pár konstruktérů. Okolo mě teďka ujel. Tady jste už Valtteri Bottas a šestý Daniel Ricciardo. Božena pokračuje všech 20 jezdců. Já si držím jeden bod. A na šestý žádný zaubor není přede mnou, takže to vypadá na osmé místo pro Williams v konečném páru konstruktérů. Se tohle to trošku poslal a okol by ujede ještě víc.
A na čem už je Ferrari? To zase nevšim. Jestli to bylo undercutem nebo všichni na trati, které provedli, myslím, že to je Sebastian Vettel. Takže budu bránit ten jeden bod. No a okolo může před Grosjeanem a před okolím jeho týmu kolega Sergio Pérez. Tak a 42 sekund na první místo.
That was a big one. Confirm you're okay, please. Strašťas. Tvrdý souboj s Pierrem Gaslym a je z toho talenta. Zem už Kevin Magnussen na Lance Stroll. Za stranem Gaslyho týmový kolega Brandon Hartley. A poslední kolo. Vězec má dát se na použení 8. místa v poháru konstruktérů. Hamilton vítězí v Abu Dhabi. Ale porazil 6-20 jezdců. Poslední zatáčka. A udrží to před Gaslym. Je to jeden bod. Na to, jak špatné máme auto, tak myslím, že 8. místo v poháru konstruktérů. To je paráda. I když hodně závodu se svý soupeřů kazil, Nikolu to bude takhle až 18. And here are our podium drivers today after that excellent. On to všechno zkazuje na zase v boxech a tady Lewis Hamilton na druhém místě, Kimi Räikkönen a třetí Max Verstappen. Toto zůstává na druhém místě, Red Bull na místě třetí, ale mě zajímá souboj o čtvrté místo. Ale myslím, že by se skoro nic měnit nemělo. Hele, já nechápu, proč to mluví tady David Croft, když ví, že Sebastiana Vettela už... No, ale tak chápete, že Vettela už někdo se sadí z trůdu. Pálko Tutelu zdá se bez změny, protože neslyší žádné ohlasy. Pátý Valtteri Bottas ohodnocen Antonin Davis jako pilot dne, šestý Daniel Ricciardo, sedmý Sergio Pérez, osmý jeho týmový kolega Esteban Ocon, devátý Romain Grosjean, pro mě je to jeden bod. Čestně před Pierrem Gasly, Kevinem Magnussenem, Lancem Strollem, Brandonem Hartleym, Charlesem Leclercem, Fernandem Alonsem, Stoffelem van Dornem, Nico Hülkenbergem, Markusem Ericssonem a Carlosem Sainzem. Tak, oba redaulty doplatili na... Honí jistou jedno zastávková strategie.
Ale Renault se tam zdržel nejdéle kvůli ostatním jezdcům. Nikdo měl zatím vidíte to, že Sertopes je před Kevinem Magnusenem a pro mě je to celkově 13. místo, je radši se budu stejně jako Esteban Ocon, se který se bojoval o udržení tohoto místa a nakonec je to bodově stejné, já mám lepší umístění a tím je vedna v ruském Soči. Mám za sebou první sezónu B kariéry v F1 2018. Your team must be ecstatic with how you're performing. Do you think that you learned a lot from your rivalry? It was more like Dodgems than the Formula One today, wasn't it? That is Kennedy's. Yeah, that's not for Cindy. Appreciate your time. Tak. Myslím, že šasí se nastralo. No jasné, že jsem toho vetu nad Charlesem Leclercem. Pohoršení. Hodně bodů, to je suma. Tak si víkendy, to je to vůbec nebyl pro nic těžkého. A u toho našel reputace na max. Ahoj. Ahoj. My 10% is getting more valuable. So enjoy your break and keep up the good work next year. Ano. Užil si to volno. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. Tak. A začneme vyjednávání. Mně to bylo. Všechno se teď zvýší. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. Říkal jsem, že chci více bodů. Uvidíme, jestli se to nepřehnal. No, přehnal. We need to make some compromises. Teď si to své snížím. Moc to kresne? Tak se to povedlo! Tak. No jo. Jasně, já jsem říkal, nasál jsem morálku u šasí. Tak. Prohrává rivalita nad Charlesem Leclercem. Myslím, že zadám. Kvalitu. Zde motoru. Ale pozor, už všechny časy adaptovány a vůbec nevíme, jak to bude s tímhle difuzorem. Tak. Tam vidíte
Tady vlevo můj status. Zůstávám ještě ve Williamsu. Pro další rok určitě. Před vámi se objevila obrazovka z velkotunu Austrálie. To je úplný začátek druhé sezony. Do toho nastoupí Sebastian Vettel jako úžasující mistr světa. Ferrari jako úžasující mistr světa pro konstruktérů. Another year, another championship. I hope you're well rested. Well, as much as you can be for someone who has spent half their life in the gym anyway. Let's get to it. I didn't be Pepsi. Vlastně nebo lépe, myslím, že bych jednou bych to mohl dát a... Tak už napříště vím. Když se a... nevím, že bych dodat, že se znamená v Austrálii, tak... I've been in touch with some contacts at Toro Rosso, and they think your attitude and results might be a good fit for their team. We can talk to them at our next contract review if you're interested. Pojďme spravit tohle. What kind of offer they can put on the table. A ještě... for something like this. Zapracujem na... drahu předního křídla. Do Blahrajnu by už to mělo být všechno. A na další upgrade už nemám. Jdeme si dále, už bude šasí, no. Když asi se pak asi koupím v uvozovkách slevu. Ale podívejte se! Těma změnama strategie na tom nejvíce vydělal Red Bull, Mercedes naopak prodělal. Prodělal tam taky Force India, někteří neadaptovali své součástky, a které by si mohli nechat na další sezonu. Tam jsme dělali vidět, že Sauber se dotáhl na McLaren. No Haas je z má týmu už nic nevyvíjel. Takže pro příště už budu vědět. Šance neúspěchu snížena na 30%. A to bude všechno. Já děkuji, že jste se dívali, snad jste si užili první sezónu téhleté hry. Já vám děkuji za pozornost a zatím nasledanou.